Dobrý den, dámy a pánové, mé jméno je Sterak, a já vás vítám u páteční 3 minutovky, kterou vám přináší server sofi.cz. V první novince poslední 3 minutovky tohoto týdne se podíváme na hru Dark Souls. O této hře se nyní velice mluví, protože vývojáři podlehli tlaku svých fanoušků a rozhodli se tuto hru, která byla donedávna pouze na konzole Xbox a PS, prezentovat i na počítačích. Spoustě počítačovým hráčům udělalo toto rozhodnutí obrovskou radost, protože přece jen hra je to velmi povedená a unikátní. Vývojáři této hry měli obrovský strach a z toho, že o hru nebude zájem, a tak se počítačům hra úplně vyhla. Nyní byli přemluveni obrovskou peticí a vše vypadalo velmi slibně. Ano, minulý čas. Aby hra byla ochráněná před nelegálním stahováním, aplikují vývojáři zločin proti lidskosti, nesmyslnost největšího stupně, otravnou věc kardinálních rozměrů jménem Games for Windows Live. Tento systém má zabránit nelegálnímu stahování her a abych řekl pravdu, mám takový dojem, že se daří naprostý opak. Místo toho, abych si zahrál bez větších problémů, musím spolupracovat s touto ohavností a problémy, které se mi vyskytnuly, byly tak velké, že jsem měl chuť se hrou seknout, vykašlat se na vyhozené peníze za originální verzi a jít si stáhnout, avšak odolal jsem. Bohužel tato ochrana odolala také a já jsem si hru nezahrál. Komunita této hry se ihned chopila další petice, která má nyní okolo 10 000 podpisů, kde se snaží vymluvit tento typ ochrany. Pokud máte zájem přidat své jméno pod stále narůstající seznam, odkaz naleznete v popisu videa. V druhé novince se podíváme na první novinky o Lost Planet 3. Tato hra má být údajně jiná v ohledu na předchozí díly, avšak hlavní myšlenka celé série zůstane. Hlavní změna čeká systém boje. Všechny potyčky, které budete mít s nechutně obrovskými či obrovsky nechutnými netvory, by měla více apelovat na kooperaci a hlavně by celá hra měla být více nabitá akcí. Do hry se nyní dostane také více RPG prvků, než tomu bylo doposud. Předchozí díly měly velmi povedený multiplayer a ani třetí díl se nebude odklánět v tomto směru, zatím se však o něm moc neví, což by se mělo v nejbližších týdnech změnit. I přesto, že se vývoje třetího dílu chopil někdo jiný, tak to nevypadá zase tak špatně, jak se to mohlo vyvinout. Celková hratelnost by se teda měla spíše podobat hře Dead Space, což je velmi zajímavá myšlenka, ale jak celkový projekt dopadne, zatím bohužel nikdo neví. V druhé novince se podíváme na hru Tribes Ascend. Již druhé pokračování velmi úspěšné hry je nyní oficiálně vypuštěno na veřejnost a kdokoliv má zájem si hru může zahrát, protože je zdarma. Do hry můžete samozřejmě obrátit svou peněženku, získáte tak výhody, avšak ne takové, jaké by normální hráč nemohl získat. Do hry byl s oficiálním spuštěním přidán nový obsah, který je mimo jiné mapa z prvního dílu neboli z minulého tisíciletí, protože byla vytvořena okolo roku 1998. Hra je celkově laděna na rychlost a akci ve futuristickém prostředí, kde vám k dispozici budou nejen pozemní vozidla, ale různé letecké prostředky. Pokud máte o hru zájem, rozklikněte si popisek videa, kde naleznete odkaz na oficiální stránky této hry, dámy a pánové. Pokud se vám tato 3 minutovka líbila, určitě nezapomeňte lajknout. Pokud máte zájem o další 3 minutovky, rozhodně nezapomeňte odebírat nebo se podívat na náš YouTube kanál, Facebook forum či IRC, protože my budeme velmi rádi za každou návštěvu.